Ahoj, tady je Honza Strouhal, Bushcraft Cool a vítejte u sledování dalšího dílu. V dnešním díle se podíváme na rostlinu jménem chlebovník. Chlebovník je pro zdejší lid vlastně velice důležitá rostlina. Je to strom, který má na sobě kulatý plody a patří to v podstatě mezi ovoce. Chlebovník je typický právě do takových tropických oblastí, kdy ho hojně najdete hnedka vedle banánových palem nebo kokosových palem. Lidi ho mají u baráku hodně, protože ho hojně využívají jak na jídlo, tak i na přípravu jídla pomocí třeba listů. Takže trošku k tomu stromu, jak ho člověk pozná, tak když to vezmeme od kůry, tak kůra je taková flekatě bílá. Flekatě bílá, ty stromy jsou takový rozrostlejší, mají košovitou kurnu. Typický jsou hodně listy, takový hodně, jak to říct, prostě když ten list uvidíte, tak si ho nespletete s žádným jiným listem jiného stromu. Takže má takový výstupky a zakončené je takhle jako do oblouku. Ty výstupky jsou vždycky naproti sobě, ve stejném počtu na stranách. No a úplně nejtypičtější samozřejmě je plod. Takže to je tahle koule takováhle. Tam se můžete u toho setkat s bílou šťávou, kdy obecně bílá šťáva je indikátor k tomu, že to ovoce není dobrý. Ale tady u chlebovníku je to výjimka, takže se nemusíte bát, chlebovník je naprosto bezpečná záležitost. Ty plody se dorůstají různých velikostí. Tenhle ten je něco jako softballový balónek. A můžete se setkat od velikostí třeba jako je tenisák až po velikost jako fotbalový míč, když to takhle přirovnám. Což je naprosto běžná velikost třeba toho fotbalového míče, to už jsou fakt velký kusy. Ten chlebovník je zajímavý v tom, že když byste chtěli takhle přijít a vlastně ho utrhnout, jako jste zvyklí třeba s jabkem a začít ho jíst, tak bohužel máte smůlu, protože takhle to je v podstatě skoro až nejedlý. Je to z toho důvodu, že ne, že byste trávili nebo něco, že by se to kvůli tomu muselo třeba vařit, ale tak, je to, nebo tak, ale je to z toho důvodu, že vlastně je to tak tvrdý teď v této fázi, že byste si na tom vylámali zuby, takže se to musí povařením a nebo pečením prostě upravit, aby to změklo. Jinak, co se týče vlastně jídla, tak z toho dělají různé placičky, můžete se setkat, že vám z toho udělají hranolky a vy nepoznáte na první pohled rozdíl mezi bramborou a vlastně chlebovníkem, když to máte na talíři. Protože oni to opravdu jako umějí zpracovat dobře, ale chuťově je to samozřejmě odlišný. Ale velice, velice hodně, jako chutný a vynikající. Buď to máčejí v takovém těstíčku a pak to vlastně pečou, anebo to vyloženě smažejí. Další úprava je v tradičním způsobem, kdy používají lávový kameny vlastně nahřátý v ohni a pak tam vkládají jídlo, stejně jako chlebovník. Aby to prostě změklo a bylo to k jídlu. No a to je další věc, vlastně, kdy můžete využít další část toho stromu. A to jsou ty listy. Kdy tyhle listy jsou pevný a plochý, takže se používají na výstilku vlastně typických talířů, které jsou upletený z palmových listů. Palmu, kokosovou palmu máme hned tady. Z listů se uplete typický takový talíř. A vlastně dá se tam list. Hello. A dáte tam vlastně list a jídlo vám vlastně nepropadne. Když máte něco tekutějšího, tak vám to neproteče a máte to pěkně na tom listu. Další věc, co můžete použít ten list, že dává to příchuť, třeba když pečete právě něco v ohni, stejně jako banánové listy. No a další věc je, že do toho samozřejmě můžete balit jídlo a vytvářet různý jaký balíčky, který potom dáváte do toho ohně. Takže to využití toho stromu je hodně, hodně známý.
Například tady na Samoe tyhle listy můžete používat při výrobě dobrůdky jménem palusami. To je vlastně něco jako kokosový krém a právě na to používáte na to zpracovávání i chlebovníkový listy. Takže to jsem chtěl takhle k tomu stromu říct a můžu jedině doporučit, protože je to opravdu hodně, hodně dobrý a chutný. Takže já vám děkuji za pozornost a těším se brzo u dalšího videa. Naschledanou.